Budeme si dělat příští rok určitě, tam byly vrtulníky a to pojedu rád, jako myslím, že tanky mě jen tak nepustí. to bylo taky zadarmo všechno, víš co, to jo, a bylo tam to teda volně, víc ještě. Chci domů. To jezdí domů. Já myslím, že něco ukradneme a pojedeme dom. A oni tam dělají taky zakouřovat celou domů. Akorát myslím, že za tu cestu do Prahy bychom dali ty vole tak dobrých 50 000 za benzín. Ale tady to oni prej dělají normálně, že hodí to někam do toho, aby takovýho potrubí tam prej hodí asi 20 litrů nafty normálně. Tady ten koušlo. No. Sníka nás něčím, já Takže stále tady máme, jestli se toho Daniela Torta, takže vidíte, pokud slyší Daniela Torta uvěře. A pak naprosto nejvíc nevítají se druhý svět, blondáči, tak to bude nás může stávat. Jeden z prvních prototypů této modernizovaná letáčka v roce 2008 rozšířen díky našeho Hrozně až model. v roce 2001 bylo tedy definitivně tato modernizovaná letáčka bude vyzbrojená na České republiky a byla vyrobena 30kusová série tanku T-74CZ. Výzbroji 72 dělů bylo platformou zásadní. Samozřejmě těchto 30 kusů nejsou jediné kusy tankové výzbroje armády České republiky, tam stále zůstají výzbroje modernizované tanky T-72 M1. No. To jde po pátý, jak už se vidí, jo? To je taková převlečená 54. Ale to nechce na cestě, vole. Když ty ho hodíš na pole, vole, tak máš za 15 minut oranžů.